Vystoupí pouze seriózní tuzemští umělci. No prostě rozšoupneme se zkrátka federálně. Lucie Bílá do hudobní redakce Československého rozhlasu v Prahe hudobnou kazetu se svojimi pesničkami. Tieto redaktora a skladatela Petra Haníka zaujali na tom, že bez váhania ponúkol mladej speváčke spoluprácu. A výsledkom je nielen prvý Lucien single, ale zároveň aj dnešný súťažný príspevok, ktorý má názov Neposlušné tenisky. Věci se odtancovávala tam, kde nestačí člověk, tak začne zpívat, nebo tohleto, povím to tancem a písní, že ano. No co, já ti můžu říct, zkuste to. Pořádku, ale co s tím mluvíte? Tak předtím, když jste se víc bavili.
Já měl dobrou písničku, ne? Jo, to byla taková dobrá, ale krátká. No přátelé, tak zpět. Publikum co měl. Pořádku, pokračujte dál v pasení zábavy, ne? Obnovené premiéře najde cestu k vašim srdcům.